Dobrý večer. Mým dnešním hostem je předseda KDU-ČSL a místopředseda vlády pro vědu, výzkum a inovace Pavel Bělobrádek. Dobrý večer, pane vicepremiére. Dobrý večer. Já mám na začátek takovou otázku pro vás. Mám vás oslovovat pane předsedo nebo pane vicepremiére? Co je pro vás víc ve vaší kariéře? Ceníte si víc toho postu předsedy KDU-ČSL nebo vicepremiérského postu v české vládě? Tak řekl bych, že v mnoha směrech je cennější to být předsedou strany, která byla odepsaná, která byla zadlužená, se kterou většina lidí už nepočítala. Podařilo se to, co nikomu zatím přede mnou, to znamená vrátit stranu, která vypadla z poslanecké sněmovny zpátky. Na druhou stranu být místopředsedou vlády je pochopitelně velmi významná ústavní funkce, která může významným způsobem ovlivňovat chod České republiky, takže těžko říct. Když to položíte proti sobě na váhy, tak něco převažuje nebo to vidíte v rovnováze? Já myslím, že to je tak v rovnováze, protože ono to spolu úzce souvisí a samozřejmě jako místopředseda vlády, jako člen vládní koalice můžu prosazovat program KDU-ČSL, který myslím si, že je velkou přidanou hodnotou pro Českou republiku jako celek. Vy jste druhý nejdéle sloužící předseda KDU-ČSL od roku 1990. Jste ve funkci 4 roky, jestli se nemýlím. Josef Lux, jednička na tomto pomyslném žebříčku, byl ve funkci 8 let a průměrná doba služby jeho nástupců až do vašeho příchodu do funkce, to znamená roku 2010, byla průměrně 2 roky. Vy jste to už dnes vytáhl na dvojnásobek a mě by zajímalo, jak jste to dokázal, v čem je ten trik? Tak bezpochyby to bylo dáno tím, že jsem měl tu velkou možnost být 3 roky předsedou na plný úvazek a předsedou strany, která neměla vládní zodpovědnost ani zodpovědnost, co se týká poslanecké sněmovny. Takže to je potřeba si říct, ale také jsem měl na starosti něco jiného, to znamená, ta strana nešlapala jako hodinky a měla i finanční potíže. Takže to svým způsobem bylo určitě jedno z těch zásadních kritérií. Na druhou stranu, já jsem přibíral také stranu, která se svým způsobem obrodila i tím, že část těch špiček odešla, tím pádem tady nebylo i to, co bývalo zvykem a co vidíte v mnoha jiných stranách, že tam jsou různá křídla, která mezi sebou bojují a to u nás nyní není. Takže ta stabilita je dána i tímto. Čili kdybych to zjednodušil, dá se říct, že účast ve vládě zkracuje předsedům jejich život ve funkci? To se asi takhle říct nedá, ale po té osobnosti, kterou byl Josef Lux a který byl v obdobné situaci v tom, že vlastně přibíral stranu, která byla ve velmi složité situaci a vlastně v těch volbách to ze začátku taky bylo pod 6%, občas to bylo skutečně na hranicích, tak to dokázal vytáhnout až k těm 9% a byla to i systematická práce. Potom, když už ta strana byla jaksi konsolidovaná a byla jaksi s velmi častým účastníkem vlády, no tak to už bylo trochu jiný příběh. Posloucháte Kauzu dne na rádiu Impuls a dnes si povídáme s předsedou KDU-ČSL a vicepremiérem Pavlem Bělobrádkem. Vy, pane předsedo, budete teď na nadcházícím sjezdu KDU-ČSL funkci obhajovat a mě by zajímalo, jestli počítáte s tím, že to bude váš poslední mandát? Tak úplně to vyloučit nemohu. Já jsem řekl, že je to pravděpodobné, nicméně pravděpodobné neznamená jisté. Za ty 2 roky se může mnohé udát a já radši chodím do různých věcí, řekl bych projektově, to znamená vždycky si vytýčit nějaký cíl a potom se teprve ukáže, zda má smysl to pokračovat. Pokud se ukáže, že moje rodinná situace nebo to, co je přínosem pro KDU-ČSL, se ukáže, že v mém případě jak překážkou dalšího pokračování, tak já na té funkci nějak zvlášť nelpím a pokud se ukáže, že bych pomohl straně tím, že kandidovat nebudu, tak určitě se stáhnu. Máte přehled o svých protikandidátech? Víte už teď v tuto chvíli, kdo bude kandidovat proti vám na funkci předsedy? Zatím ne, protože ty nominace začnou probíhat v podstatě až v průběhu někdy března, předpokládám, tak jak budou nabíhat ty naše výroční členské schůze a potom okresní a krajské konference, na kterých potom tyto nominace jdou a navíc u nás je možné, aby svoji kandidaturu ohlásil nebo byl nominován člověk až přímo
na sjezdu, což se konečně stalo i v roce 2010, takže to úplně takto říct nejde, ale vidím několik lidí, kteří by určitě byli velmi zajímavými soupeři, nicméně uvidíme, jak se rozhodnou. Tak jména, prosím. Tak já vidím několik jmén, která by určitě byla velmi zajímavá, od Mariana Jurečky přes Jana Bartoška, Ondřeje Benešíka nebo třeba i Zuzany Rojtové, a určitě se najdou i další jména, která by přicházela v úvahu, ale uvidíme, ta situace, řekl bych, je ještě v tomhle směru předčasná. Vy jste zmínil jméno svého prvního místopředsedy Mariana Jurečky, ministra zemědělství. Pane předsedo, nezávidíte mu trošku, že má k dispozici rezort, který mu může zaplatit reklamní kampaň, v níž on vystupuje jako hlavní tvář? Rozhodně ne. Já jsem samozřejmě ještě do toho celostátního výboru, na kterém jsme se jak si bavili o tom, kdo by měl nastoupit na jaké portfolio, šel do toho, že zřejmě budu ministrem zemědělství, nicméně pak jsme jaksi racionální úvahou došli k tomu, že bude lépe, když se ujmu funkce vicepremiéra pro vědu, výzkum a inovace, a vůbec mu to nezávidím, ten rezort je veliký, složitý, a pro něj to je zase velká příležitost, protože on je autentickým zemědělcem, celý život v tom pracuje jak soukromý zemědělec, tak i jako člověk, který pracoval ve velmi dobrých manažerských pozicích v soukromých firmách, které se v zemědělství pohybují, takže já z tohohle hlediska mu to určitě nezávidím. Já bych třeba do takové reklamy nešel, ale to je vždycky otázka vlastního rozhodnutí nebo vkusu, nebo dejme tomu strategie mediální. A je to správné pro vaši politickou stranu, aby váš minister vystupoval v reklamní kampani hrazené z veřejných peněz? Já myslím, že to není nic proti ničemu. Já osobně pocitově bych řekl, že v tomhle případě já bych se asi rozhodl, že bych tam nevystoupil, ale nemyslím si, že to je zase nějaké drama, protože zase ta autorita ministra samozřejmě zaujme a má to zase ten přesah, že sám ministr v té reklamě vystoupí. Nemyslím si, že by to bylo zase nějaká zásadní PR-ová záležitost pro ně osobně. No tak já si vzpomínám, že před Vánoci byl v televizi pořád, kdykoliv jsem zapnul televizi, viděl jsem tvář Mariana Jurečky. Ozvaly se nějaké kritické hlasy ve straně proti té kampani? Já jsem žádný nezaznamenal. Takže žádná debata neproběhla? Ne. Posloucháte Kauzu dne na rádiu Impuls a dnes si povídáme s předsedou KDU-ČSL a vicepremiérem Pavlem Bělobrádkem. Pane předsedo, vláda teď připravuje hodnocení své činnosti k prvnímu výročí svého vzniku. Vznikl materiál, který má asi 140 stránek a vašemu rezortu jsou tam věnovány 3 a je tam 13 úkolů, z nichž 2 máte splněné. Podle toho, co jsem četl, 2 jsou v běhu a 9 úkolů zatím stojí. Mezi svými kolegy nepatříte úplně k nejpilnějším ministrům, tak jak to chcete v následující době změnit? Je potřeba si uvědomit, že my jsme nastupovali do situace, kdy se teprve v podstatě znovu obnovoval nebo zřizoval tento post, a tím pádem já jsem začínal s 2, potom se 4 lidmi, to znamená, ten úřad se teprve konsoliduje, nyní bych mohl říci, že už teprve máme prostor a čas a kapacitu na ty zásadní a strategické práce, takže já si myslím, že ten rok byl především rok příprav a budování a teď bychom měli rok 2015 především dosáhnout už těch výsledků, které jsme si vytkli. Tím zásadním bez pochyby bude zase rozpočet na tento rok a tím druhým bude výsledek hodnocení výzkumných institucí a tím třetím, který by měl celý systém jaksi znovu předefinovat, to je nový zákon o výzkumu, vývoji a inovacích. Mě v těch úkolech zatím nesplněných zaujal jeden bod, a to je podpora inovačních projektů s účastí soukromého kapitálu. A z toho úkolu jsem v podstatě vyčetl, že by měl vzniknout nějaký venture fond, to znamená fond rizikového kapitálu, ale státního typu. Čtu to správně, nebo se mýlím? Tak je to jedna z úvah. My jsme dneska měli debatu i s kolegy z Izraele, který je v tomto, řekl bych, na absolutní špičce, a hledáme ty prostory. Jednali jsme taky s několika bankami, které velmi vážně uvažují, že do tohoto rizikového kapitálu, kdy vlastně investujete do aplikací těch výsledků výzkumu svoje peníze, s tím, že tam třeba většina těchto malých firm nebo začátečních startupů
v podstatě zkrachuje tím, že se ukáže, že tudy cesta nevede, nicméně přínos těch, které přežijí a ty, které se ukážou jako životaschopné, je mnohonásobně větší. Takže pro nás je to velká výzva, protože to u nás úplně nemá tradici a je to jedna z bariér pro to, abychom lépe komercionalizovali výsledky vědecké činnosti. Já bych ještě rád využil příležitosti, že tady sedí místopředseda vlády a zeptal se vás, zda jste sledoval nedávný projev Miloše Zemana. Sledoval jsem ho pouze z jeho mediálních výstupů, takže přímo v přímém přenosu určitě ne. A četl jste ho? Četl jsem ty základní teze celý, ne? Četl jsem to, co se objevilo v médiích, jako ty základní myšlenky, které tam zazněly. A co říkáte jeho nápadu vytvořit velkou koalici pro boj s Islámským státem? Já mu v podstatě rozumím, protože domnívám se, že v této situaci by měla skutečně vzniknout široká koalice, která by měla i mandát Rady bezpečnosti a tam je potřeba, aby to nikdo nevetoval. To znamená, ten rozsah by měl být poměrně široký. Na druhou stranu je potřeba do této koalice zapojit i státy, které jsou islámské a které jsou okolní, tak aby skutečně i eventuální pozemní operace měla tuto širokou podporu. Otázkou je, do jaké míry je tato koalice v současné době reálná, nicméně principiálně si myslím, že má svoji logiku. Děkuji. Tolik dnešní kauza dne. Jejím dnešním hostem byl předseda KDU-ČSL a místopředseda vlády pro vědu, výzkum a inovace Pavel Bělobrádek. Děkuji vám za rozhovor a naslyšenou. Naslyšenou.